krásný večer vám všem, kteří jste si našli v tom suhonu předvánočním a možná také odplotně jste některé z vás odskočili, které jste si prostě našli čas se opět podívat na mé video. Já jsem dávala teď nedávno video o našem domečku, tak dneska vás teda už nebudu provázet naším domečkem, už ho znáte, ale řekla jsem si, že bych chtěla udělat krátké video, takové předvánoční a řekla bych takové poděkovací video. Já bych vám chtěla strašně moc poděkovat za ten celý rok, za to, že vnímám od vás velkou podporu, ať už prostřednictvím teda sociálních sítí, a nebo právě přes YouTube. Chtěla bych říct si, že nejenom já, ale samozřejmě i manžel, i celá rodina si moc vážíme té vaší podpory, toho, že jste mnozí z vás i dorazili na koncert a pro nás je to strašně velká energie, dávka energie, která nás zase nabíjí pro to se vrhnout na další písničky, další práci, na ten další rok, protože rok 2018 za chvíli začne a máme spousty plánů. Samozřejmě se říká, že by člověk neměl moc se uvažovat a přemýšlet do budoucna, moc dopředu, ale zase je hezké mít nějaké cíle a k ním směřovat. Proto jsem ráda, že jste na mě nezanevřeli, že si videa stále pouštíte, protože pro mě to je také určitá dávka energie a zase motivace vymýšlet nová témata a přemýšlet, o čem budu mluvit, a budu ráda zase za vaše komentáře a nápady, co by vás třeba zajímalo v tom dalším roce, o čem byste si chtěli se mnou popovídat. Také bych chtěla občas zařadit živé vysílání na Instagramu, kde byste mohli pokládat otázky, abych mohla odpovídat, protože si myslím, že to je velmi praktické a je takové rychlé, a když to budou mé síly zvládat, tak bych i odpovídala. A samozřejmě máme v plánu, a to jste se mnozí z vás ptali i na koncertě, vydat CDčko, vydat album, pracujeme na to, máme strašně moc písní. Teď jenom na mě to naspívat, pak to samozřejmě smíchat a ta práce potom ještě je velká. Ale materiál máme, jak říkám, teď je potřeba jenom se do toho pustit. A já věřím, že to dopadne, že na jaře bychom to CDčko měli vydat a moc to přeji. A už i kvůli vám, kteří se ptáte, kdy bude, tak máme tam spousty krásných písniček, které zase můžou oslovit jiné dámy. A myslím si, že každý ten text i ta hudba je směřovaná na určitou prostě náladu a samozřejmě každý se podle mě v tom může najít v těch textech. Myslím si, že to jsou texty ze života a že mnozí z vás ty příběhy, které jsou v nich napsané, třeba prožili. Dále bych prostě chtěla jenom poděkovat. Děkovat, protože si říkám, že neříkám se to, ale vím, že pokora je nejdůležitější a moc si toho vážím. Opravdu si to s manželem moc vážíme, že tu podporu od vás máme a nevzdáme to. I když to opravdu nikdy není jednoduché, tak my si opravdu za tím svým cílem, naším cílem půjdeme. Dále bych chtěla vám popřát, abyste ty Vánoce a zítřejší den strávili se svými blízkými, abyste cítili tu pohodu. I když si to říkám stále, tak někdy stresu a hodně uklízím a vařím a podobně a ten stres si třeba přivolávám, tak někdy mám pocit, že u těch videí trošku oddychnu a že se sklidním a někdy mi to pomáhá si i utříbit ty myšlenky a postavit se zase zpátky ten žebříček těch hodnot, co je důležité a podobně. Takže já vím, že nejdůležitější je zdraví a to vám přeji i vám, to vám přeji, protože, jak říkám, zdraví to je jenom jedno, to se nemůžeme koupit a je to opravdu to nejdůležitější. Takže ten zítřejší den stravte jedině ve zdraví a v pohodě s rodinou a jestli se uvidíme do nového roku, to vám nemůžu slíbit, možná si budu opravdu užívat tu pohodu těch Vánoc a pohádky a stromeček, kdybyste chtěli slyšet, jak to u nás chodí, tak kdybyste se podívali na
video z minulého roku, tak myslím, že o těch tradicích mluvím. Akorát bych opravila to, že nepořizujeme a nemáme umělý stromek, ale máme živý a když se ho dotknete, tak skoro celý opadá. Hodně padají z něho jehličky, ale nám to nevadí, je živý a myslím si, že to je o to krásnější. Takže když se podíváte na můj kanál YouTube a trošku se vrátíte zpátky o ten rok, tak já jsem tam dělala vánoční video, tak tam mluvím o těch tradicích, tak to nebudu znovu opakovat. Tradice máme, tak se koukněte, my ho dodržujeme pořád stejně, půjdeme na procházku, k večeři půjdeme tak o 17:30, tatínek Lukáš bude dělat Ježíška za oknem a bude to moc hezký. Tak opatrujte se celý ten týden a asi se uvidíme na nový rok, protože do nového roku bych vám zase chtěla popřát něco hezkého. Tak se opatrujte, mějte se hezky a ještě jednou moc vám děkujeme. Ahoj, hezký Vánoce.